Jste na castingu akčního filmu. Hello, my name is Linka Krobotová. My name is Jerry Pleasel. Největší zbraň, co si dokážete představit. Co to dělá? Já bych se radši šermovala, můžu? Attention. Emendna? Nejoblíbenější karatistický chvat. Světelný meč. To ví moje děti, to já nevím. A tajemství českých lvů. Sílu českým lvům dává Magnézia. Chcete vidět další video? No tak si klikněte. Tamhle. Se nebojte. Klikněte, no.